Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního tutoriálu a teď tu je tutoriál na to, jak vlastně si nainstalovat hru, kterou jste si stáhli z torrentu. Máte tady prostě torrent, já jsem si stáhl Call of Juarez The Cartel, mám tady víc těch her, ale teď si ukážeme, jak to teda nainstalovat. Potřebujeme k tomu Demon Tools, tady mám ještě wallpaper, jsem si stahoval, takže budete potřebovat Demon Tools Light třeba. A tohle na obrázcích prostě si stáhnete Demon Tools. Prostě víte to, prostě si stáhnete Demon Tools, hodím vám tam odkaz do popisku videa, nainstalujete a to je tahle věcička. Potom si tam musíte přidat virtuální jednotku, já teď zrovna jednu odeberu a to z toho důvodu, že už jich tady mám prostě víc. Takže přidám si virtuální jednotku, mezi tím si tady okopíru tady tuhle adresu, kterou mám tady nahoře. Otevřeme medium, vložíme to tam a dáme otevřít, teď se nám připojuje obraz. Chvíli počkáme, že? A tady spustit setup exe. Tak. A nechceme v němčině, já chci angličtinu, takže si dám angličtinu, dáme si next, install. A teď jenom počkáme, že se nám to doinstaluje. Install, posraný install. A co to tam nevidím? Koho tam nevidím? No jo, já si užiju srandu. Mám si ho potřebu takhle zaměřit. Jdeme tam víc. To je lov. Vedle. Tam je, ne? To počít. Nejbej se, vole. Jak mám asi trefit, když se tak moc mrcasí? Tak a mají po vtákách kluci. Ojojoj, co to nevidím, kdo pak to tady po mně střílí a já jsem mrtev, ty vole. Já se na tom vyseru, ty vole. A po instalaci si zajdete takto hezky tady do tohohle, otevřete to, neotevřete to, dáte právě kličky, máte to otevřít, tady máte skid row, dáte Ctrl C, překopírujete to a tady máte na ploše Call of Juarez The Cartel, takhle, ložíte to tam, říkám ložíte to tam, nahradíte soubory v cíli, pokračovat, počkáte vteřinku a máte to, já se vám loučím a zatím čus.